Jmenuji se Šárka Lisová, pocházím z Českého Krumlova, tedy z Kaplice, to je u Českého Krumlova, jinak bydlím v Praze teď. A jsem tady v té soutěži, protože mám ráda řízení, mám ráda auta. A to je asi tak všechno. Jaké zvíře je Snoopy? Tak já myslím, že to je pes. Jestli je na něm něco speciálního? No, má černý uši. Jak se jmenuje křestním jménem zakladatel Ferrari? To nevím. Nevím, fakt nevím. Jaká je nejhorší věc, co mi může muž udělat? Lhát. No to je nejhorší. To neříkám, že končí všechno, jako umím odpouštět, ale rozhodně je to jako největší vroubek určitě ve vztahu.